Hezký den, vítejte u dalšího videa na kanále Fairplay Cars. No a dneska si něco povíme o Škodě Kodiaq, o této konkrétní, ale celkově o Kodiacích, protože již brzo na podzim letošního roku nás čeká druhá generace Škody Kodiaq. No a zároveň to znamená, že ceny těchto původních Kodiaqů se často začínají blížit 500 000 korun. A dneska tady jeden takový kousek máme, tenhle je tedy za 569 tisíc korun a je to auto, které za tyto peníze už není ten nejstarší Kodiaq, ale je trošku modernější, což poznáme mimo jiné i z toho, že na zadním výku kufru nenajdete logo Škody, ale už je tam nápis Škoda, což znamená, že to auto už je po takové té drobnější modernizaci. No a teď už k tomuto konkrétnímu Kodiaqu, který byl uveden do provozu v září 2019. Je to auto, které je nebourané a nelakované s výjimkou tedy zadního nárazníku a jediné další poškození bylo čelní sklo, které je vyměněno. Jinak je to auto opravdu v původním stavu. Má na je to 152 000 km a jedná se o motorizaci 2.0 TDI 110 kW, tedy 150 koní, v kombinaci se 7-stupňovou dvouspojkovou převodovkou DSG a pohonem přední nápravy. A teď si říkáte, tak Kodiaq s pohonem předních kol, to je docela netypická věc, ale není tomu tak úplně, jelikož více než 40% Kodiaqů bylo historicky objednáno právě s pohonem pouze jedné nápravy. No a klidně nám rovnou napište, zda by to pro vás bylo schůdné mít Kodiaqa pouze jako předokolku, anebo vyžadujete u takového auta vždy pohon všech čtyř kol. Na tomto konkrétním Kodiaqu je pak zajímavý jeho stav, protože když se na to auto podíváte, dobrá, teďka trošku mrholí, to vždycky malinko zakryje veškeré nedostatky, ale když se na to auto podíváte, i když je suché, tak v podstatě na to, že má 152 000 km najeto, tak ten stav je jako extrémně nadprůměrný. V podstatě jenom na řidičových dveřích najdete drobný odštěpek laku, malinkou promáčklinku, jinak na tom de facto nic není. Dokonce i kola jsou naprosto neodřená, což asi má mají za důsledek právě tyto pneumatiky, které jsou balónové, sedmnáctky a krásně kryjí ráfek. No a teď už pojďme k výbavě tohoto vozu. Na první pohled můžete vidět diodové přední světlomety s ostřikovači, pak je tady stříbrná metalíza, parkovací senzory vepředu a vzadu a již zmiňovaná 17-palcová kola. Interiér pak naprosto koresponduje s tím vnějším stavem, takže je opravdu velice zachovalý, dokonce i volant není nějak zvlášť osahaný, opravdu na dané kilometry velmi, velmi pěkné. A když se podíváme na výbavu, tak tady vidím systém Amundsen, tedy má to i SmartLink, tedy Apple CarPlay, Android Auto, má to i navigační systém, samozřejmě jsou tady vyhřívaná sedadla, nechybí ten panel té dvouzónové klimatizace, pak je tady tempomat, pádla pod volantem, protože tady máme onu automatickou převodovku. No a samozřejmě tady i nějaký front assist, omezení rychlosti, když si to chcete zapnout a podobné věci. Tudíž na poměry těchto Kodiaqů, i když je to ten jeden z těch levnějších, protože už se opravdu blíží té půlmilionové hranici, tak si myslím, že stav i výbava je nadprůměrný. Z hlediska počtu míst, tak tento Kodiaq je pětimístný. A dokonce je tady připlaceno i za rezervní plnohodnotné kolo, což je podle mě rozhodně dobrá věc. Nechybí tady samozřejmě ta gumová podlážka v kufru. No a celý ten zavazadlový prostor se dá ještě zvětšit, protože tento Kodiaq, respektive všechny Kodiaqy, mají i posuvná zadní sedadla. Takže pojďte, já vám to teďka ukážu. Teď mám sedadla v té nejzazší pozici, takže nejmenší zavazadlový prostor a jak vidíte, mám tady opravdu královské místo na nohy. Takže když nepotřebuju tolik místa na nohy, stačí vzít zapáku, posunu se víc dopředu, tím si zvětším kufr a ještě navíc tady můžu nastavovat opěradlo, takže když se chci malinko více rozvalit, tak to jde udělat i třeba takto. Ještě je potřeba zmínit, že tento Kodiaq je původem z České republiky, a to nejen výrobou, ale samozřejmě i tím, že je tady původně přihlášen poprvé v České republice. No a má kompletní servisní plán, tedy to auto jezdilo čistě do autorizovaného servisu a má samozřejmě správně vedenou servisní knížku.
No a pokud vás zajímají i další auta v naší nabídce, tak určitě mrkněte na naše stránky fairplaycars.cz, kde se objevují i auta, která třeba nestíháme takto natočit, ale máme je v naší nabídce. Jsou to auta samozřejmě podobné kvality, jako je třeba i tento Kodiaq. No a co se týče ceny, tak tu už jsem vám prozradil na začátku. Tohle auto tady stojí 569 tisíc korun a v popisku videa naleznete odkaz na inzerát, kde samozřejmě naleznete i veškeré další podrobnosti a kontakt na nás. Pokud byste chtěli vědět, jak si my kontrolujeme lak aut, jestli to auto bylo nelakované, tak nám k tomu mimo jiné poslouží i lakoměr. A kdybyste chtěli stejný, jako máme my, tak jej najdete na našich stránkách fairplaycars.cz v sekci e-shop.